Problém. Evakuace. Nemáme hašlerky. Evakuace, nemáme hašlerky. Bracha. Bracha, toč to, jo? Napiš tam to na pod námi je ta řeka. Vážení cestující, dámy a pánové, váš názor nás zajímá. Podělte se s námi o dojmy, připomínky či pochvaly z našeho letu. Napište nám na e-mailovou adresu info.aca@holidays.cz. Tuto adresu a další zajímavé informace naleznete také na webových stránkách www.holidays.cz. Upřednostňujete-li však klasický odpovědní formulář, pomocný personál vám ho rád na požádání. Děkujeme. Dámy a pánové, hovoří kapitán. Jak jste zajisté poznali, zahájili jsme klesání po přistání na letišti v Burgasu. Přistání očekávám během 20 minut a slíbená aktuální informace o počasí. V Burgasu vane slabý jižní vítr, je jasno a teplota je 29 stupňů Celsia. Dámy a pánové, v tuto chvíli jsme s vámi jménem celé posádky jménem společnosti Holidays Czech Airlines rozloučit. Popřát vám příjemný zbytek letu, samozřejmě krásně strávenou dovolenou s jistou dávkou závisti z naší strany a budu se těšit na viděnou s vámi na palubách letadel společnosti Holidays Czech Airlines někdy v budoucnosti minimálně vaší. Děkuji, že jste s námi letěli a mějte se krásně. No super, už ti to nebudu točit. Dámy a pánové, jak vás právě informoval pan kapitán, zahájili jsme klesání pro přistání na letišti v Burgasu. Světlané transparenty připoutejte se, byly právě zapnuty. Proto vás žádám, abyste se vrátili zpět na svá místa. Opěrama svých sedadel a servisní stolky vpojte do světlé a zajištěné polohy. Svá kabinová zavazadla vraťte do schránek nad vašimi hlavami, případně zasvíťte pod sedadla před vámi. Vypněte prosím všechna elektronická zařízení, vytakněte okénky a ověrky na ruce.